Ahoj lidi. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste mi umožnili dvě věci. Jednak za prvý, ty peníze mě posunuly k mému cíli. Za druhý, se mi vhodili do záma. A já z toho neznáma mám pochopitelně strach, jako každý, ale ten strach z neznáma, to je vlastně takový koření života. Takže teď pojedu do Brna a z Brna do Vídně, kde mi čeká liposukce a zpátky mi chtěl ty buňky, na který jsem dal peníze. And I would like to give a thanks to my foreign supporters for giving me a chance for supporting me. Okay.